Takže ahoj, jsme tady na skalách u mlýna Mlčeň a tady se díváme na nápis na takové lomové stěně, že se zde nacházela osada Nevada. Ahoj, osada Nevada. Ta osada Nevada stála tady na takovém balkónku, určitou výšku nad cestou. Není to jediný nápis. Je tady ještě jakýsi kříž z roku 1969-8, nevím, co to přesně je. A pak je tady velký nápis JRJ 1932. Tady je ještě nějaká zatesaná kapsa, zřejmě tady něco mohlo být. A jinak ten balkónek, pokud se tady dalo postavit nějaké stany, případně přístřeší, které navázalo tady na tu skálu, tak to byla osada Nevada.